My jsme dneska přijeli hlavně popřát našim kamarádům z kapely Bežata, protože my se známe už léta. A my jsme jim přinesli dárek. Možná víte, že náš bývalý kytarista, který s náma hrával 20 let, se jmenoval Pavel Bežata. My jsme skupině Bežata přivezli skutečnýho Bežatu. Čili na 70. přijde Pavel Bežata. Budeme hrát takhle ve čtyřech, normálně po 9 letech s dvěma kytarama a Pavel s náma dá celý koncert. A pak se uvidí, přátelé. Nicméně dneska napadali jednu písničku a kapela Bežata si ho tady dneska nechá. To se ještě neví. Takže přátelé, naše poslední klipovka, na který Pavel taky zpívá, a tady tady tancuje. Písnička, která je bulharská lidová diskotéková, jmenuje se Balkánská. Je to jak tam je.